nemili sen, ke kapi. Teď čekám interview, jak máš pocit z toho, že jsi této členky? Já nejsem naštěstí, ježišmarja. Proč ne? Proč ne, protože je teprv červen a já jsem až v říjnu. Teta. Teta bude mít v říjnu. Že jsi teta oslavenkyně. Jo, že jsem teta oslavenkyně, tak jo. To je perfektní. Máme přání jediný, štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Dobře je, že jsi na světě, koupí a skráně nám je. Výborně! Ty do něj hrábne, Hanička. Ne, ne, žádný hrabaj. Pak budeš většinou zase si z toho dopřevazování. Tak levou rukou. Levou rukou. To by... Ne, žádný hrabaj. Ne. No teda. Já jsem mi to povolil, že jo. Tak. No už donesu. Když ty může rovnou. Tak Hani, jak se ti ten dort líbí? Co? Jak vypadá, jaký je ten dort, Hani? Kaparaciový. Je pěkný. Už vydali svíčky. Aha, a jinak? Maminka jim dala. Už je bez svíček, ty se nejedi, to nechce. Jestli pak ta maminka dala hlavu z husy. Počkej, ale abych se... Kaj. Co hledáš, Haničko, co hledáš? Hlavu z husy? Hlavu z husy tam. No ještě. Chceš kočičku hořej do osa, ne? V správném dortě musí být hlava z husy. Ukaž, tučně to. No a kam to neseš, Hani? Mám jen tak ráj teď. Ano. Uklid tohle. Uklidím to, beru školu, nebo ještě? Tak mi to počít. Nech to uklidím tady na uklapu, to vezmeš to, jo? Tak. Počkej, ale ne, vlastně tady... Vy jste zpívali všechny zároveň. No jasně, protože Hanička má dneska narozeniny. No, celkově ten stůl se bude šibovat. A zase kvůli slunku a kvůli zase chození asi dostane. Teď mě to... No, že to je. Teď už to nevadí. Tak, ložičky jsou? Tak. To je úplně nenuceně. Víno. Přesně, to je vždycky s vínem takhle, s pivem. A nebo... Švihák má vlastní. Teď se tady táta fotí úplně. To je podel. Jsme nenucený v pózách. Co to? Já jsem spadávat. A to nevadí. Nevadí, roznám žičky. Ale když je to dobrý. Jasný, tak no, že ono to na svoje místo. No, nedrží tvar, to je vlastně. Ten dort tam do od nás. My vám ty medaile přivezeme. Ano. Ne, vezmeme ten dort, budeš ok. Mám ti nosit, ještě se nebudu hodit. Já budu nosit, klidně. Ne, sedněte si. Já jdu pro to líře, klidně. Každý si sedněte na svoje místo. My vám toho budeme nosit. Tak já se chci, počkej, přebereš to za chvilku na mě. Já se chci bát kraj dort. Tak ještě se točí furt? Jo, ještě se, proč jenom takhle točíš? Nedám si nic rozdají. Jak já jsem kameraman. A takhle tím zoomuješ. No, můžeme kousek ten stůl posunout, když to sice za chvíli bude jedno. Ne, že tady s tím. Já vím, ale kam mají místo. Ahoj. No běhání je to poslední, ale... Počkej, Haně, ať si ty šatečky tady neto. Tak to je Haničce? Šatečky se vyperou. Ano, to je. Tady to je dědovi, hlavice? Já nevím, komu. Komu dávej. Posílej. Tak máte kafou, každý tady nějak? Máte, že jo. Měli byste mít štěpítek, ne brácha, ještě by ryčky. Štěpítek bysme mohli, to je dobrý nápad. No. Takže. Likér. Likér. Já jsem ho nechal někde tady. Likér. Já už jsem ho nesmál. Tak jestli no, likér, tak já jsem fernet. Fernet, likér. Když si dá to napisíte. Já jsem na pipíti. Jo, počkej, já už uprcel, počkej. Likér. Děda nic. Ty jsi řekl fernet, že jo? Karlinko, sedni si už na židličku a jdi papa ten dortík. Jdi ho ochutnat, prosím. Jak se to vypíne? A proč je dala pryč, Haničko? On je moc čerstvý, ještě to není moc, tohle, no. Tak já si beru kajenek a já nechci dort. To není. Karli, nebudeš to papat, jo? Ne, pořád.